Nazdar kluci, tak tohle je ta speciálka Kahuna. Je to sice hlína, ale já jsem kus chlapa, takže já si s tím poradím. No a vedle tu vozím levnější, ona je teda rychlejší, víc to drmcá. Důležitý je to prolejt VDčkem, ale... Přihlaste se na jubilejní 25. sezónu Kolo pro život.